Čau párci, já vás zdravím u nového kolového videa. Trošičku se naše plány změnily, protože dnešek měl být jako na ještědu natáčený. Ale bohužel na ještědu prší a má pršet celý den, takže jsme se rozhodli, že to přerušíme, necháme to na jindy a že pojedeme teda na náš děčínský sněžník, protože tady pršet nemá nebo má pršet až večer. Takže jsme se rozhodli, že vám teda ukážeme ještě nějaký sněžník tady. Už teďko jsem pozdě, protože Filip tam bude čekat určitě. A já si ještě dám něco k jídlu, protože samozřejmě nám tady postavili v Děčíně KFCčko, takže už jsme velké město. Já se půjdu převlíknout, připravím kameru a jedem. Podivu jsem teda dorazil včas a první tady jsem. Co řebeš? Řekl jsem si, že bych vám mohl říct, jak to tady chodí, takže tamhle takhle máte autobus s vlekem, na to naházíte kola a máte jakoby lanovku. Mělo by to je teda nějakých 11.40 a my máme 11.33, takže to bude za chviličku snad, no a my si pak dáme nějakou trať teda ze Sněžníku dolů. Tak nám se dneska všechno krásně daří, protože samozřejmě autobus nejel až na Sněžník a jsme měli namířeno, ale jel jenom na maxičky, což je tak tři čtvrtě nebo čtvrtka cesty z toho, co jsme jeli. A dostali jsme se tady jako na kole teda na Kristýny Hrádek. Můžete vidět, jak to tady vypadá takhle hezky. Tady jsme si dali kofolu a musíme po svých na Sněžník. Takže dá se dojet tady odsaď, je to zase docela hezký tip na výlet asi pro vás, kdybyste se sem rozhodli třeba jet. Tak vlastně se dostanete z Děčína na Kristýny Hrádek. A tady odsaď už to není tak daleko úplně na Sněžník, kam se dá dojet takhle na kola. Si myslím úplně nádherný jako výlet takhle o víkendu třeba. Takže to je jenom takový tip a jedeme na Sněžník. Takže my jsme teda dorazili na místo, kam přijíždí autobus, já bych vám to ukázal. Takže sem přijedete a hnedka tady, okolo popelní, sama jak je Filip, tak pojedete takhle dozadu, furt dozadu. A tam vlastně přijedete, tam končí silnice a je tam taková lesní cesta, tak po tý furt pojedete dolů, až přijedete na asfaltku a tam odsaď zapnu kameru akční a uvidíte, kudy se dá jet dolů, protože několik z vás mi psal, že tady bylo a že nevěděli, kudy máte jet, takže to vám když tak ukážu. Takže to uvidíte teda postupně, kudy je, tak si to můžete nějak zmapovat a my si jedeme užít jízdu. Tak teda jsem to přepnul na GoPro a vlastně přejedete sem tady z té strany a pojedete tady dolů, dostanete se na asfaltku a dáte se doleva a potom uvidíte, kam si jíždíme dolů a tam se teda dostanete na ten trail. Já vám nechám asi i tu trasu tady, kde to vyběhne, tady někde vlevo asi. A jsem na to sám zvědavý, jak to bude fungovat, protože to zkouším poprvé. Navíc jsme teda včera byli ještě trošičku popíjet a necítím se úplně dobře, takže pojedu trošku jako pomalejš, jo, tak bacha na to. Oj, šupr! Filip nás tady povede. Bujaka. Na pohodu. Nebo se pobleju. Ty vole, to je rozbitý. Ty vole! Dobrá sranda. Tady to hrozně teklo. No, valíme dál. Nic nejde vidět.
Ty vole, volný šutry. Jsme se dostali na další vlastně asfaltku a si jdeme do takové uličky, je to tady teda delší dobu, nechávám to taky zapnutý, abyste viděli, kde odbočit, protože se tady hodně lidí ztrácelo, co jste mi teda psali. Nejrychlejš! Ježiš, mě je blbě. Tam pošlem rovnou. Hele, jak chceš, tak jeď. Okay. Tak, tady se dáte doprava. A je pozor, šutr. Jako je to hodně divný s tou brzdou. Tak se nevrací, víš? Jedem rovnou. Tak jo, tak to dáme. Pičo, to je rozbitý.
Wow. Ty vole, mi to rozhodilo. Co to je za prales? Hodně rozbitý. Tam je to rozbitý mlatý. Ty vole, to je rozbitý. Ty vole. Tak jsme to sjeli a já doufám, že to sestříhám tak nějak, aby šlo rozeznat fakt, kudy se jede. Tady to byl vlastně trať jakoby Norčo, to se asi jezdí nejčastějiš. Akorát teďko potom, jak hodně pršelo, tak to celý vymlela voda a je to fakt nehorazně rozbitý. Takže se to trošičku odkrylo, všechny ty kořeny, šutry. O to víc je to teda zábavnější, já jsem trošku jako to cítil na rukou. Ale bylo to fajn. Sice dneska teda ze začátku jsem jako byl trošku naštvaný, že to jelo jenom na maxičky, ale to byla naše blbost, že jsme se nekoukli, kam to jede, takže pozor na to, když pojedete tím cyklobusem a opravdu si pohlídejte, aby to jelo na sněžník. My zdejší jsme to třeba nerozpoznali, že jo, my jsme mysleli, že to jede prostě na to, na sněžník, všechno, co jede s tím. A dá se tady jakoby to spojit si myslím s dobrým výletem, fakt i pro vás, je tady ferata třeba, je tady vlastně kem, takže můžete přímo v centru města vlastně zaparkovat třeba auto, pokempovat, přes den si jít tady, já nevím, na feratu, nebo tady třeba na sněžník, na kolo, ten Kristýnin hrádek, tam je to hezký, točenou kofolu tam mají, a udělat si nějaký pěkný víkend třeba tady v Děčíně. A třeba se i potkáme. Takže tady to by bylo teda všechno, děkuji za vaši pozornost, doufám, že se vám zase video s kolem líbilo a těším se na vás příště. Nezapomeňte mě sledovat na Facebooku, Instagramu a to je asi všechno, takže mějte se hezky, ahoj příště.